a Jutaj do historického parku Sukhothai se dostanete vlakem s přestupem na autobus ve městě Phitsanulok. Největší atrakcí ve městě Phitsanulok je pozlacená socha Budhy, která je považována za nejkrásnější sochu v celém Thajsku. Z města Phitsanulok odjíždí za 50 bátů každou chvíli autobus do historického parku Sukhothai. Sukhothai bylo hlavní město Thajska ve 13. století přes 120 let. Celá oblast působí uklidňujícím dojmem a oproti Ayutthaye je Sukhothai mnohem hezčí. Za 30 bátů na den si můžete půjčit kolo a celou oblast jednoduše projet. Waiting for.